chce se vyspát. A jde se pařit. To byl zase jednou matroš. Nemá co na sebe. Tak co? Sluší mi to? Jak to? Tohle? Trolení mamky. Jednoho krásného dne v městečku jménem Gardenie chtěla maminka vytrolit svoji dcerušku. Bafinky, bav! Duchové existují! Pomoc! Pomoc! Rychle na sebe něco! Pomoc! Rychle se oblíct a utéct! Cože? A to je jenom moje máma. Mami, proč mě vytrolila? Mami, proč to bylo? Promiň, já se jenom snažila... No nic, já jdu zase spát. Pomoc. Hej, není žádný spaní. Pojď se mnou. Co to? Ty jsi zase v noci četla, že jo? Co jsem ti říkala o čtení v noci? Ale mami. No tak. Pojď, žádný čtení, žádný flákání a jde se. Jo, Bloom, hledám ti v brigádu na prázdniny. Cože? Na prázdniny? Já o prázdninách nebudu makat. Mami, souhlasíš s tím? Prostě to tak bude a smíš se s tím. Co? Já ale prostě nechci pracovat. Ale budeš, to je cvula. Musíš pracovat. Ty jsi byla malička, tak si nemusela pracovat. Ale tyko pracovat musíš, protože už malá nejseš. Ale já jsem představovala volný prázdniny, dovedení s kamarádkama a dovolený, chápeš? Tohle léto bychom jí ještě mohli dopřát volnost, co ty na to? No dobře, tak můžeš jít ještě ven. Jupi, můžu, tak já věřím, juhu. Co to? Kolo? Ano. Mami, to je jaký tvůj další troll? Už si mě zase vytrolila. Pojď. Hodně štěstí a šťastnou cestou. Brázím ulice a představuju si, že jedu v kabrioletu. Červená. Rebel, vole. No. Rodiče říkali, že by prý čerstvý vzduch prospěje. Že ty si zase někde udělal bobky a chceš to uklidit. Co? Tak já to jdu, no. Co to tady? Up, drž. Hajja! Páni, tomu říkám světelná show. Co? Hajja! Bic. Hej, svůj dluh už jsem si splatila. Nech mě jít, nebo co? Jaj, asi bych jí měla pomoct. Ale ty slobři nevypadají dobře. Já říkám, že nevypadá dobře. Tak a teď se jí vrhněte. Pomoc! Pomůže mi prosím někdo, pomoc! Tak a teď je ta hůl moje. Nechtěla splácet dluhy a tak, hej. Tak teď si podáš se mnou. Jej, to jsem asi neměla říkat. Pomoc! Co to? Co jsem to udělala? Jej! Hej! Pico! Tak? Au! Ty si myslíš, že se mě jen tak zbavíš? Hoř, plamínku, hoř! Tink! Au, všechno mě bolí. Co se stalo? Moje hůl. Ne, zlato, teď je moje. Jsi v pořádku? Jo.
A teď tě pošlu někam do háje. Ha, a už jsi v háji. Hej, tamhle jsou. Šlech. To byla brnkačka. Au. Unikový manévr 30. Ještě, že je máme z krku. Ale, Slilink. Musíme jí pomoct. Jasný?